honem pryč. Už to jde. To jede! Kleště. Kleštičky dojde. Ježiši. Teď to byl Honzíkovo pokus první. Můj první pokus, ne? Už to tam bude? Můj první YouTube. Tohle bude poprvé. Tohle bude první video. Dejte klidně like nebo odběr, jestli se vám to bude líbit, tak na konci to může, příště to můžete dát. Ty vole. Pozor. To je ten střelný prach. Ty kráso. To byl oheň.